dneska sa pokúsime pušnúť 50 korunkových vínov. Áno. Každý z nás pokúsime pušnúť 20 či 50 korunkových vínov. Ja mám 33. Tousťák má... Tousťaku, koľko máš korunkových? Ten má 11 a Alder Pizza má 11 a Tousťak 9. Tousťak to robí všetko v reloader, že jo? Tousťaku, že jo? Že všechno děláš v reloadech, ty korunkače. No tak to určitě. Nechte mi ho, jo? No to byly většinou rankedy nebo klasický reloady. Ty vole, čus bus. Mám korunku a to jsem tu 2 minutky. Možno jsem ti trošku vyžral, nebudem klámat Tousťaku. Dneska bychom mohli dať aspoň takých, ne, čo to dám za emote, som zlý emotel. Dneska bychom mohli dať aspoň takých 40 korunkových, takže ešte 7, hoši, ešte 7 hier a mám 40 korunkových. A ľudia, budeme to dotedy pušovať, dokedy nebudeme mať každý 50 koruniek, že jo? Alebo proste my s Tousťakom. Jeden dead. Aj. Hoši, ja mám jeden kill, vy zase vyžíráte. Rebootuje niekto. Počkaj, wait. Dostal bídu, ľudia. Ja sa tu s týmito onými dropmi teba rebootoval? Ježiš. Dobrá. Ja no už ešte dorazím, kámo. Jeden nok, to je taký Číňan, podľa Niku. Alebo Japončana, alebo Kereone. Ja zandám. Pohoda, čilga, ja to vyfajtím všetko. To sú boti všetko, toto Tousťaku. Tak tu dávam kill za killem. To nás to je korunkač, jo? Nok. Tuším, že to je korunkač. Nemám. Ty dostávaš asi bydu, čo, typku? Ja vôbec. Jeden nok. Druhej noga. Tyjo, to si vezmu. Daj mi to. Ja ti si vzal tú rerku. Ideme si teda dneska provin, teda túto hru. Ukáž, ten není korunkač, není. Je korunkač! Tady je korunka, jo, v zóně. Já mám korunku, nevidíš? Já jsem ji získal od typka, jsem jednou zandal. Jo, viňáska. Čo? No ako na tú korunku nechodíš. Další nok. Věnísek, vám lidi, korunkáček je tam. No dobrá, jdeme zatancovať, APC zatancujem. Áno, dáme mi play again všetci. Ľudia, napíšte do komentárov, čo máme dať za, čo máme natočiť za video, napríklad nejakú mapu. A my to natočíme spolu, buď s Tousťakom, alebo s nejakými ľuďmi. Že jo? GG by ste šli do lobby, ne? Tak nás to napojuje do hry. GG, Alkane.
Hoši, ja streamujem, ja teda... Ako to si mi teď neměl posílat, pak mi to prepošli, OK? No někdy možno dáme reloady, teď já to chci rychle těch 40 korunkových, tak... Aby to video zase nemělo 2 hodiny. Hoši, ideme tam, jo? Tak to je hodně dobrý. GG, já mám jenom už 15 baterky, to asi moc nedá. Tady ledí týpeček. GG, tebe se to baglo. To je vidět, že to hráš na Nintendo, teda co? No a jak se mu to buglo, tak jde do lobička. Korunkač to byl, nebo? Nebyl. No, kde jsou všichni? Jo, dost jako ty jich zabiješ. To je všade legendárna česká. Anonymous som zandal botíka. Och, cípni už konečně. Nice. Byl do bundaka. Tady běgal. Jahodu seže, vole. Poďme všetci, zatancujeme gridy ľuďom, poď. To už takú... Škybiďák. Potom Arny Pizza. Nezabudol si mi dať odber na môj kanál YouTubeový, Keď so mnou hrať, musíš mať odber na mojom YouTube. Haló. Ale kde jsem zpátky, počkejte. Vaši ochraňujte mě, já si jenom něco dokouknu do settingsu, dobrá, chill. Já že tady je nějaký korunkáč, ale to je tousťák. Teda Tonda. Ježiš, kámo, já za ním nedojedu ani za prd. Já mu nehajte, já to dám sound riflou. Ten Arny Pizza všetko vyžere, jak vždy. Mám tu potom mytic. To vůbec. Ľudia, napište, či máme pušovať další season 50 korunkových vinů v reloadech. Jo, lidi? To by bylo 50 dní pušování, kámo. Možná jenom 50 dní pušování, protože to není korunkáč, týpeček. Je to korunkáč! Kdo chce korunku? Free. Teda tohle je korunka free. No nikdo. Ty vole, týpek mi nandal riadne. Pomoc! Zandejte ho, pomoc, to už jako zvedej. Týpek mi riadne nandal, to jsou prostě korunky. Tady jsou, hoši, tady se prostě korunky jsou tady popadaní, kámo. Tak to si vezmu. Jako fakt, ta pizza všecko vyžije. Kámo, kolik máš FPS pizza? Nechte mi ho, to už jako já mám 2 kily. No, jsem tě vyžral trošku. No kde seš, kámo? Já uvidím. I mě. To zandejte. Já už normálně ukazuju. Hoši. 35. Jo, já to natačím na YouTube. Pak ti to řeknu, když dotočím, jo? Dodejte playagen rychle, nech to máme co nejdřív. Kámo, máme 2 korunkový viny za 10 minut natáčení. To je good, ne? No teda já mám 2 korunkové viny za 10 minut natáčení, Andrejo.
No tak běž. Ježíš, ty Petrus bude padat úplně do mapy. Bože. Já jsem toto strihol, lebo nechcel som, aby toto... Aby si toto... To nevypali hnedka. Hoši, padáme, no tam padáme. Klidně. Jo, to už padáme, kámo. Dobré ránko. No, Bridrelek sakra jednoduchý. Můj brácha to hraje na mobilu a má 60 korunkáčů. A skadial to, kámo, asi má nezádam z reloadu, tak to je úplně... Tak to je fraj tohle. Lidi, napište mi, či bych měl dát stream na Twitchi, jak pušuju 100 korunkových. Já bych to klidně udělal. Kdybych mohl, tak já to klidně udělám. A když na tohle video bude 5 lajků, tak to udělám. A mám klidně na 200. Kámo, já ho zešvíhám. A je po něm. To je takový rychlej push 40 korunkových, jo? Lidi, zítra dáme 50 korunkových. Protože si to chci rozdělit na 2 části, nech máme hodně videí na našem channelu. Lidi, napište mi, či bych měl udělat člena kanálu za 2 eura. Kámo, on všechno vyhrá, všechny zbraně, rybek. Chci... Já mám 3 kily. Nice. Počkej, ty jsou všichni. 22 lidí a nikdo tady nehnedí. Hoši, znáte někdo Kapigota? Ne, asi co? Kapigot. To je creator, který točí až Foňo. Má 45 000 odberateľov. A hodně ho sledují. A takisto i Alkana hodně sledují. Alkana, no ne. Kde jsou boti? Poďte 2v2, vy boťásci. No, celá hra je botová. Moc lehký. Hrají ty hráči na mobilu. Kámo, můj kámoš to hraje na počítači a máš 124 korunkových vínů z bricáku, kámo. 212 korunkových vínů. Z Bric Royalu, kámo. Tento hraje od rána do večera, prostě jenom bricáky. No jako, či někdy se stane, že tady není zrovna bod, mi tak nám že čumím, jak mi mohou zandat, když tohle je boťácká hra. Rybek. Jako někteří jsou dobrý, kdo mají korunku, tak ty jsou Unreal hráči, když mají korunku někteří. Tohle, jak mi to zandá, to je mega dobrý. Kdo chce Sentinelu? Já mám Sentinelku. Tak tak si pojď pro ní. Já mám Mythic, Legendary, čím Mythic, reálně. Exotika, Mythic. To jsou boti. Pojďte 2v2, vy boťáci. Neumíte hrát, protože jste bočí. Jo, ukážte korun. Hoši. Máme další korunkový vín. Už jich máme 100. To jede, já mám 36. Nice.
Hoši, ještě 4 korunkové viny. Raci. Everybody knows in ways. A nevím, no, když si vyspěvujem, vole. Jak můj kámoš. Ježiš. Leďák, kdo by chtěl se mnou také to zahrát, musí mít u mě follow. Nebude mít follow, ty se mnou bohužel nezahraje na YouTube. Takže tak. Zachce pomoct popušovali ranked, že jo, toustáku. Tak musím mít olejkovaný všechny videa a jedného vyberu. A tomu dáme Unreala, že jo, toustáku. Další měsíc, když bude nová season, tak mu pomůžeme dát jednomu typkovi z mých fanů Unreala. Že jo, toustáku. No, toustá mi nešliš. Že jednému typkovi z mého kanálu, čo ma odobere, lajkujeme videa, tak na začátku tak mu pomôžeme dať Unreal keď bude ďalšia season. No a tenhle loot to úplně na hovno, teda co? Mně se to vůbec nelíbí, to je skorytnaček, takový to oni. Jak kdyby. Já mám i takový pickaxe, Já to tousták teď. Nech mi ho, jo? Bám, jsem tě vyžral. Mňam. Díč, alkana. Dej ratatuj. Však je korunkač. Pomoc, pizza, volej, nezdrhej. Nemůžu zvedat. No tak jdu. Dobra, to už jako pomalu dorazit. To nebyl zrovna bod. No pojď. Takovej jeden Unreal hrát, co je real. No. Ne, tady je ten typek, pomoc! Pomoc, hoši! No, to je on, pomoc zvedat. Pizza, pomoc, zvedni mě. No, však když mě mužu brali bídu, kámo. Pojď, tak si tě dorazím. Pěkně, korunkáče. No však to je jasný, když kámo, vyžíráš všechno, to chtěl dodat to. Hoši, nemám to někdo meďáka? Hoši, jako nemáš meďáka? Aha. GG, tak z čestek nepadají metky, to je super. Kámo. Já jich zabijím tím, co to je od těch korinkaček. Dostal bídičku. Rebootuje! Jdu tam, baby. Tady typek rebootuje, až vám nevadí. Či rebootuje. Jsou tady typci, jo? To je ten Robin! Pojďte mi s nimi pomoct. Help me, fucking... Pomoc! Ne. To stěku zvedej rychle. Vole. Jsme to nedali. Protože já jsem chcípl, tak mám jenom klasický. Ale kdybych takhle chcípl, tak to střihnu. No, ty máš korunkový, já tak úplně korunkový nemám. To už tak ready. To už jako kdyby mě zvedal, ale tak bych jsem nechcípl. Jde ready. Lidičky ty dohadovali. Si dáme ty 40 vinů a dáme ty 40 vinů. Že jo? No tak, čus. Ale ten neodběr mi daj.
Tak, to je jedno. To je GG. To dáme i v dule, jo? Lidi, až se to načte, tak se vám ozvu. Já to portál do lobby, protože jsem tohle načítala. Nám to načtává. Jo. Já nevím. To jako jakmile dáme ty 40 korunkových vinu, tak jdeme něco jiného dělat, jo? Typek dostal bídu rádnou, typek neměl šance. Je po tobě, nemusíš se schovávat. Boj, to do tebe nám dám jak hováda, čumte. Ježíš, já mám ale aim jak moja mama. Ne. Moja mamka v životě nehrála fóňu, ale mám aim jak ona. To jako je u mě korunkač. Nevím, či to dám, ale přežil jsem to nějak. Tady je fakt korunkač toustáku. Nebo to není. Já to seš ty, to bylo od tebe. Počkej, ty 16. Šešek, kde jsou ostatní? Na chvilku jsem to střílel, protože jsem mi potřeboval toustákovi říct. No. Toustáku, Hamrko, prosím. To si vezmu. Já jdu pro tu lámu. Prd asi s ním padne, ale jdu pro ní prostě. Do. Ježiši. Úplně na hovno nut. Já jdu fakt, jdu. Toustáku, nech mi, pojďte jich střílet ze zadu. Jeden nok. Toustáku, nevychod tam, čekej mě, please. Len bude mít takový náboje v ní. Já mám shotgunu. Typek mě odpenkl do zóny. Co? Chcípáš nebo jak? Máš aimbota nebo co? Tady je korunka, čo, tak bacha. Pomoc, on mě odpinkne do zóny, ten... Dobrá, nok, nějak jsem ho zandal. Toustáku, pomož mi. Doraž ho, kámo. Já mám korunku, toustáku. Ukaž, daj mi barel. Pojď plný, je plný barel, nice. Good, plný barel máme. Skibidi toilet. Už mám plné. Dávaj se provin. Toilet. Skibidi. Double deep. I'm gonna box the body. Skibidi. To už jako jo, pak mi všechno nevíš, všechny killy. Jak to, že jsem ho netrafil, já vlastně mám... To už jako nech mi ho. Tady v prdeli tohle. Týpek mi nesl. Musel, dobrá, ty tam nejdeš na ty fighty, teď mi všechny neháš, jo? Toustáčku, ty všechno vyžíráš, nech mi ho. Prosím. V prdeli tohle, fakt toustáku. Teď toustáku už fakt nevyžírej, ten... Toustáku. Nech mi ho. Kámo, jako fakt. Toho mi necháš, jo už? Ježiši. Mok. Dáte si ho zandal asi. Korunkáče toustáku, pojď. Ty až tak hodně nemáš, jako. Jak já, ale však. No to se dá. Jo, ještě 3 hry, kámo. Lidi, až se nám to načte, tak jsme mozu. Dobrá lidi, už se mi to načto, takže leníme semka. Za toustákem, že jo, toustáku. Lendíme sem. Jo, tohle se jako to je celkom dobrý, jako tohle.
Marlendin tady za těmi typkami, počkej, jenom jde boťáček. No pojď, kámo. Kámo, tohle není Unreal, no. To není Unreal, že jsem mu zadal hnedka v první sekundě, a teďka nevěděl, která by je. Ale ono tousťáku boti neotváří česty. Takže to byl bot. Legendárna čestka, pojď. Ježiš, toto bolo z tej legendárnej čestky. A však ako hodí sa, to je tohle, jo. Sunny bim bam bum, sunny bim. Peterbot. Či? Ani já. Já jsem Želvy Ninju čumil naposledy, já jsem ho naposledy viděl starou jako kráva. Já jsem to koukal jako na vojo, ale... Mám ji za tebou? A nebo tu... No jo, ale když se tam vůbec dostanu, to stěčku. To vydržíš na chvíli. Já snažím jít co nejdřív. Počkej, kde seš ty? Ty jsi až tam, jo? Tak to nevím, celý město stíhám. To stíhám, že jo, tousťáku? Mám tam jít, nebo... Pojď blíže ku mně. Já jdu jenom tak, aby jsem jich objel, jo? Protože nechci dostat minus ani už jako prohranej věn. A je to v prdeli tohle, já nevím. Počkej. Come on. My se vám lidi ozvěme, vyžadáme ven. Jako klasický ven. Ale jsme ten ven jeden, protože jsem to nechtěl dávat na kameru, aby to nebylo zbytočně dlouhý, že ano. Ale já jen potom se vám ozvím, keď se nám načte hra. Máme. Takže tak jdeme si pro další ven. A jde do FIA pro první kill, to jsem tady 2 sekundy. A pojď. Já jsem dal kill a to jsem tady 2 sekundy v hře. Chicken banana. Chicken banana. Chicken banana dostává bidu. Dostal extrémně bidu. Nok. Dobrá, je po něm typkovým. Lidi, jdeme asi provin, že jo, tousťáku. Nazdar bazar, kámo, jak se máme. Dneska tu vedu já, tousťáku, víš o tom. Jako v tuhle styrže vedu já v počte killů. Udělám ti takový možno píc, jo? Udělám ti takový, že je po něm. No. Pojď, kámo, si pro tebe. Píc, je po něm. Tady je další, tady jsou další 2, kámo. Ty si co myslíš, kámo? To sam myslíte Unreal teď. Jako. Co si Unreal myslíte? Hoši, já typek mi ubral rád na hubicku. To si jako typek mi ubral bomby, to si tady od toho typka prometky, protože mi tak fakt nadal bomby.
Jako takový bombardino krokodýl. A tady u mě se hodně fajtí. Nice. Jsi aimbot, jak to, že nic neděláš. Všetky kily jsem dal dneska, co? No pojď, kámo, nemáš šance. Je po ně, Dýpeček neměl žádnou šanci. Jdu si pro tebe, kámo. Čum. Typek než nedal. A jeden v životě nedal. Ondra to jako to si jdeme dneska pro další. Vindas. To si jako jdeme si co pro další. Toustáku, to si jdeme pro další. Že co si jdeme pro další. Vinis. Nech mi ho, jo? Nech mi toustáku. Vyžírat jeden. To všechno vyžere. No, kýsek. Jdu tam, jo, toustáčku. Ty mu, na toustáčku. Počkej, nechme ho. Já ho trafím tímhle. Jo. Tohle není Maria. Nice. Nech mi ho, prosím, já ho dorazím. Oh. Mňam. Mám 38 korunkových. A pojď ještě jednu stíhám. Možná. Lidi, když se to načte, tak se vám ozvu. Můžeme ukázat diváci. Dáme vám gridíčko. To načítává tato hra. Jdeme tady. O, to není moc dobré. Tady už jsme přistáli. Lidi, jdeme tohoto bota zandat. Nice. Dobrá, lodičky. Jdeme se pro vena. Nok. On tě možná vyžrál. Jebeček neměl šancu vůbec. Vyhadzuj korunky. Já ho nechám tam. Já nevím, sranda. Jo. Pain. GG. Alkané. Alkanino proteinu. Jeden dead. Dáme. Skibidi toilet. Bim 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 Sara din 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 Sara bim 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 bim. Ještě je velká zóna. Ale mene zóna už skoro vůbec teda co. To už jako to je píc. Že jo, ty škybiďáku.
Din, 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 čaká. Din, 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 čaká. Nechme ho. Jak víš? Zatančuji. Jde ho zvedat, jo? Ale já... Pojďme s ním pomoct. Jo. Dobrá, pomoc, jo, dobrá. Nice, tak vím zatancuj to grade. Já jsem mám zvu nese, když se nám načte hra. Já jsem šel do lobby. Hra a máme ještě 40 korunkových vinů. GG, mě nejede myš. Aha. A ne. Lidi, mě nejede prostě lidi. Myš. GG. Zkusím takhle. Jo, už jede, už chillguje. Chillguje mi chvíli nejela. Taky má jiný zostření, nevím co je, musím asi Co, kámo? Jo. Že jsem si nekoupil jiný. Počkej, já mě to laguje, no dobrá. To ne, jsem řekl, že to mi kámoš zdál, vole, že to mi kámoš zdál. Jsem řekl mamce. Ježiško, pomoc, dobrá. Kámo, nemusel by se mi vyžírat pořád kily. Plus. Typek vyžírá všechno, GG lidi. Jo. No, to se měl jít sola. Flexem. 40 korunka ti skoro. Počkej, mě zase počkej, mě nejede. To jako to je v pytle, mě zase myš trošku nešla. GG, zase mi trošku lagujeme zase trošku display, protože mám na hovno HDMI. Musím koupit. Mám ti pomoct? Nebo chillguj? Jeden dead, vypadla z něho korunka, beru si, já jsem měl korunku. Jedného jsem zabil korunkáče tousťaku. To je jeho teammate. No tak ten byl bot. Lidi, byl to prank, jo? Jsem měl korunkáč, jenom byl to prank. Horda! Typek dostal bombičky. Co máš pro obrazovku? Tak. No, tak tebe tak doma štěká pes, jo? Kámo, to seš úplnej ty, to seš úplnej ty, když se stěžuješ, když chcípaš v reloadech. To seš úplnej ty tak štěkáš, kámo. Kámo, to seš úplnej ty. Rafaleo tě zandal. Toho budu mít já. Jedu na kole, nok. Healy? Nebo ščilguj? To byl korunkač. Jo.
Ježiš, ja dostávam bídu také. Pomoc toustiaku. Aimbot toustiaku má týpeček. Pojď kamoška, seš můj. Nevšiml jsem mě po něm. Jo. Běž po něm. Rebootnu ho. Zboťák zdrhající. Ježiš, dostal jsem bídu, zendej ho. Rozbij ho. Nebo mě zvedni, bacha. No, to ten... Bacha! GG! Vin a budeme mít korunkáče, tak se vám ozvu. Vdali jsme, jo, Vin. Když je na 4. Zapomněla, já vlastně musím zapnout hru. Můj teammate to prostě vypl, protože musel jít. Takže teď musíme dohrát v soličkách, no. Co mám dělat, kámo? Až teď já chcípnu, tak to je v prdeli. Kámo! Číčí. Já ho kiknu, už bez tak nehrá, takže já ho kiknu. A dohrát a jdeme to dohrát líčky v solách. Když se to načte, si vám ozvu. Moji káči nadáme, že dáme to do města. Ne lidi, vlastně jsem zapomněl, teď nemám korunkáče, se mi zdá, nemám. Tak když tu hru dohraju, teda Vin dám, tak se vám ozvu, jo. Věřili máme ven, teď jdeme dát ten korunkový. Budeme lendět. Protože tohle bude zase ven. Tak to mám úplně na hovno. Já se padnout, no, až teď mi to vlastně došlo. Že já jsem měl padnout někam, kde je taková ta, jak kdyby z toho ta ruina. To je korunka, čo? Tak pojď. Pěk neví, která by vůbec. Ježiško, ještě mě zabiješ, jo. A kde je ten korunkač? Někam šel. Vím, že v těchto hře. Obral mi radnou bídu. Kam vyhýlovat. A stát se 10krát silnější rych. Tam jedno. To nemůžeme to nazvat. To nebude korunkáč, veď? To je čudo. Deadpool from tému. Tohle, co se vezmu. Ale pojďme. Že by byl tady ten týpek celou hru. Tady někdo fajtil. To já nevím, ale dost zkusit fajtit. Šetřím to, co máme za zbraň. Možná je chcípnu kvůli tomu, že nebudu mít prostě, že nebudu vyhýlované. Tak za ně nejsou. Zpátky setkáváme, viď? Brácho. Jsem zpátky. Snad zapomněl, nebo co? Už chcípni, Magore!
Jenom nevím, video já mám málo, kámo. A typek člověk má 30 včak, že to není úplně optimál. A zóna dává po jednom. Vole, to nevím. Tohle co po 14, 13, 12. To nevím, musím dát heala. To jsem bez heala nedal. Dobrá, mám 31 hápek. Lidi, já jsem vylezl z té zóny. Věřím, pojďme tkat někde. Já nebudu úplně optimální, za chvíli už půjdeme už tady zóna. Třeba nějaký metky, meďáka. Meďáka. Rádu. Let's try half your reaction. Stop. Můj nezdrhneš mi. Okay. Teď zdrhnout. Přívěd lidičky, to bude zdrhnout ty zóna. A už to všechno vyflatit, asi jdeme ještě tohle. 100. Je to dohýle pěkně. Ballerina cappuccina, capuk. Čino persona signora, čimpanzíny, bananiny, bombombíny, guzenet. Jako nezabijte se zle, jenom mě nějak meška lidi blbé. Teď oni jsou v zóně, oni potom mě chcípnou buď na zónu, nebo něco takového, že jo? Ježiš, můj main skin stava Crystal sama snaží zabít, nemá šancu. Tak vylez z té zóny, ven lidi. Máme 40 korunkových venů. Je to tam. Pokračujeme zítra, tak čus.